Ve filmu je kontinuita, proto neslyšíme šustění těchto novin. V tomhle novinovém článku je napsáno, že Eddie byl jediným novinářem, který měl příležitost udělat rozhovor s Kletusem. To přidává váhu jeho slovům na konci filmu. Doopravdy se s Eddiem jen chtěl zpřátelit. Neposlouchal jsi, když jsem ti to říkal. Teď poslouchám. Chtěl jsem tvý přátelství. Musím říct, že titulní logo vypadá skvěle. Je stylizované v barvách filmu, má zajímavý fond a celkově mě nabíjí dobrým dojmem. Nechmatej na mě těma svýma barákama! Je dobře, že už na začátku filmu tvůrci naznačují problémy ve vztahu Eddieho a Venoma. Ochraňovat město! Smrtonosně! Něco na tom je, Venome. Eddie drží Venoma tímhle způsobem, protože nechce, aby jej osoba ve vedlejší kabince viděla. Pěkný detail. Lidi rádi, sériový vrahy. Rozhodně má pravdu, žánr sériových vrahů je čím dál populárnější. Tak co máte? Hlavu jako střep a tuberkulózu asi. Něčím se rozhodně nakazíš, nebudou to však plíce, ale mozek. Na rozdíl od minulého filmu má Eddieho helma nyní logo míru. Nejspíše, aby ještě více zdůraznil Venomovi pravidla, které mezi sebou mají. Občas mi přijde, že symbiot má více nevýhod než výhod, tohle ale stojí za to. Tohle poznávám! Je to strom! Idiote, sedni si! Začátek filmu je trochu zvláštní, ale povedení ho zachraňuje vztah mezi Venomem a Eddiem. Nejlepší jsou náhodné hlášky Venoma. Tenhle přechod z kresby na skutečnou scénu byl skvělý. Přezvěst Venomova šťastného místa. Cítit vítr ve vlasech a plísek mezi drápama u nohou. Vlasy nemáš. Film nás nutí přemýšlet, což se mi na něm líbí. Má vlastně Venom prsty u nohou? Přestanete mě ochraňovat? Stan Lee se ve filmu objevuje v podobě komiksu. Hele, zlou. Tolik radosti a naplnění ze života v jeho hlase. A nebo má jen hlad? Vezmu si jí do Lucky Strike a uhraju s ní 300 bodů. Je vtipné, že pro Venoma to není jen o jídle. Taky potřebuje ten monolog, který skutečně jeho choutky uspokojí. Volá ti Eddie, Eddie! Venom měl na Anne zálusk od jak živa, ale je pěkné vidět, že Eddie mu s Anne stále fandí. Tak posun? Vlareně? V původním dubbingu Eddie řekne, že se spolu setkají v aréně, což znamená francouzský pavouk, takže tohle je jasná předzvěst Spidermana. Nechceš mi podat co nejlíp? Dej mi pokoj. Doopravdy mi fandí. Drobný ticho. Člověk nemůže nemilovat Venomovi keci. Ne! Takovej kýč. Máš pořád Venoma? Vždyť umřel. Jsem tu, ale teď dělám mrtvýho. Jo, v pohodě? Jo, naprostý. Já teda v pohodě nejsem. A teďka tě rozpláču, Eddie. Tomu říkám Wingman. Koukejte na tu SPZ-ku na Ducati. Je na ní 9Z9954. Toto je reference na komiks Amazing Fantasy, kde se poprvé objevil Spider-Man. Pane jo, takže boj mezi Venomem a Eddiem. Při ním skončí díra v stropě už asi proběhl. Nebo se tu určitě prali s někým jiným. Ať už to bylo jakkoliv, tak to je pěkný detail. Andy Serkis s těmihle kresbami vytvořil krásně vypadající příběh pro Cassidyho. Kečup! Cože? Nápomocnost. Držko! Držko! Co prosím? Nevím, jak to omluvit. Komunikace. Šílený, proto bych nikdy nemohl být Carnage. Protože konzumace krve není úplně moje věc. Jeden! Po tady tý facce dostal Eddie co proto. No jen se koukejte, Venom šel skrze něj, táhne ho dopředu a aby toho nebylo málo, tak nakonec si prohodí strany. Opovaž se! Jo, to si píš. Venom zná Eddieho natolik, aby věděl, že by nikdy nezabil Jáju ani Páju. Většina problémů v jejich vztahu je v tom, že se znají až moc dobře. Venomův design byl od prvního filmu pozměněn, aby dokázal lépe ukazovat emoce. Můžeme to vidět zde s tím, jak ho Eddie tahá za jazyk. Z tváře jde vidět, že to Venoma bolí. Poté, co helma praští Venoma, si můžeme všimnout jeho vyražených zubů, které mu vylétávají z pusy. Taková drzost! V téhle scéně se ze tmy stane světlo. Toto je reference na Bibli, přesně na knihu Genesis, kde Bůh pronesl budíš světlo, nebo v angličtině Let there be light, což nám zase připomíná název filmu. Vidíte? Carnage ví, o co jde. Prosím! Mám rodinu! Carnage tohle strážce skoro nechal na pokoji. Vidíte, jak nad tím přemýšlí? Bohužel se mu vypustil ty keci o tom, že má rodinu. To je něco, co Kletus rád nemá. Pěkná telka. Je nová a navíc je film vytvořen Sony, takže je jasné, kdo ji vyráběl. Dobrý product placement. Co by udělal Venom? Našel by tě dřív, než najdeš ty mě a uhavnu ti hlavu! Eddieho stvárnění Venoma je fakt přesný, ale ne dostatečně dobrý, protože kdybyste to slyšeli někde na ulici, tak nepoznáte, že Venoma má. Ale je fajn, že se sám sebe ptá, co by udělal Venom.
Sice ví, že něco špatného, ale stále mu na jeho názoru záleží. Carnage je stvořen z Venoma a Kletuse, proto je takový, jaký je. Venom má zabíjení rád, ale chápe, že se musí hlídat. Kletus však takovou morálku nemá a proto je tak šílený. Přece jen vysvobodil vězně, aby je mohl následně zabít. A to ani nemluvím o tom nákladňáku, co vyhodil z mostu. Kéž bys mě dneska viděl. Sice je navenek drsňák, ale stále mu je smutnost jeho ztraceného kamaráda. Dobrý drift. Na reklamě před Kletusem je napsáno Get your Rhino here. Myslím si, že tuto referenci vysvětlovat nemusím. Dokonce byly komiks, kde se Carnage připojil na net a skrze něj zabíjel lidi na dálku. Zdá se mi to, nebo ty chapadla vypadají jako dvoušroubovice DNA. Dávalo by to smysl, když je Carnage vytvořen z Venoma a Kletuse. Ještě jednou a uhryznu jí ksilu. Chápu, že s kamarádovou přítelkyní se občas nerozumíte, ale ultimáta nejsou dobrý nápad, obzvlášť když je v nich zařazeno i pojídání obličeje. Okamžitě koukej vylézt! Tak čem Venom je v téhle podobě asi to nejstrašidelnější, co jsem kdy viděl. Chci tě zase vidět v akci. Není to kombinace, kterou bych čekal, ale líbí se mi to. Když zachráníme svět, nazvem se smrtonosný ochránce. Jak z osmdesátek. Je, a proto to zní tak skvěle, i když mi to přijde spíš devadesátkový. To máš za to. Upřímnost. SPZ-ka na detektivově autě má na sobě SPCI 451. Toto je reference na jeho první ukázku v komiksu Venom Carnage ze září roku 2004. Dejte ruce za hlavu! No a... Který? Všimněte si, že Carnage putoval kletusovými žilami ještě předtím, než se zeptal, jaké ruce má zvednout. To nám ukazuje, že Carnage byl připraven vylézt celou dobu. Zabiju tě, otče! Ne! Ne, tebe, otče! A viní ho někdo? Obří červené monstrum je ve vašem kostele, tak myslíte jen na jediné. Pokud si teda nemyslíte, že to je biblicky přesný anděl. Na jich hruzostrašnost ale ani Venom a Carnage nemají. Je to mnohem horší, než jsem myslel! Je rudej! Upřímnost. Líbí se mi, že Venom nemá vysoké ego. A i on chápe, že má své limity. Co si budem, s Ravetem si taky nechtěl zahrávat. Gratulace novomatělům! My se naučíme! Pod slovem fyzická komedie není Tom Hardy zrovna ten, koho bych si představil. Ale tyhle momenty, kde má Venom tělo pod kontrolou, stojí za to. Carnageova transformace je fakt nechutná, ale dává smysl, jelikož Carnage potřebuje klítu svou krev. Carnage má rychlé reakční schopnosti, proto dokázal otevřít svůj hrudník v řádu milisekund, aby jej Venom nemohl zasáhnout. Brutalita, oproti které Mortal Kombat vypadá jako hra pro děti. Nevím proč, ale Carnage jsem si představil bez dlouhého jazyka, jako jsme zvyklí v komiksu. To by ale nebylo tak strašidelné, jelikož tyhle obří slizké jazyky jsou fakt nechutné. Podceňuju tuto změnu. Všichni víme, že symbioti jsou náchylní na zvuk. Venom se při zvonění zvonu schoval zpět do Eddieho. Za to Carnage je mnohem silnější než Venom a proto neměl přímo potřebu se rovnou schovávat. A navíc Kletusem zrovna nejsou sehraní jako Eddie s Venomem. Z tohoto důvodu mu nejspíše ani nechtěl předávat kontrolu nad tělem. Záběr na oko, které odráží něco hruzostrašného. To se mi líbí. Venom chytí druhý dech poté, co vidí, jak Kletus a Carnage nemají dobré spojení. Díky tomu se dokáže vyhecovat a následně zvednout spadlé trosky. Všimněte si však jeho pravé ruky, klepe se. Venom je opravdu na dně svých sil. Podnutí do hlavy stojí fakt za to. Venom brečí. Už jenom to je smutný moment, ale nemyslete si, že jsem si nevšiml odrazu foku, který nám říká, že dáma bude potřebovat zachránit před pádem. CGI souboje mají často problém s tím, že vypadají moc bezbolestně. Venom 2 však tenhle problém nemá, protože tohle muselo bolet. To je ono. Kde jsou fanoušci Toxina? Kam se podělám? Asi někam, kde schánějí smrtonosního ochránce. A příběh smrtonosného ochránce je ten, ve kterém Spidey a Venom spolupracují, ne? Tak to se máme na co těšit. Co to za kraje? Ano, je to jen ručníková labuť. Vhodná reakce. Přece jen jako jazyky vypadají. Osobně jsem si Venoma 2 užil víc než jeho první díl. Ten mi přišel trochu zmatený a v některých bodech slouhavý. Avšak nemohu se zbavit pocitu, že film vznikl jen proto, aby nás nalákal na No Way Home. Ale rozhodně jsem se bavil. Tom Hardy nám v pokračování ukázal, že je stále skvělý a nový záporák Kletus v podání Woody Harrelsona stál fakt za to. Hlavně Kletus jakožto záporák byl super. Schválně, kolik z vás si pamatuje záporáka z prvního dílu. Já jsem na něj tedy už zapomněl, ale na Kletu se jen tak nezapomenu. Byl to takový ten správný magor a jsem rád, že ho hrál právě Harrelson. Navíc si film odminul a polepšil se svým CGI. Musím říct, že většina scén na mě působila skvěle. Ale měl jsem problém s tím, že se film musel řídit PG-13 hodnocením. Chápu, že tvůrci chtějí do kin dostat co nejvíce diváků, ale u Venoma to je zrovna postava, která by mohla být pouze pro dospělé. A ty bitky sice vypadaly dobře, ale mohlo to být lepší. Za to hudba ve filmu se mi moc líbila. Marco Beltrami se očividně snažil a stojí to za to. A jsem rád za to, že film už není tak zdlouhavý a zmatený jako ten první. Přece jen už máme vybudovaný příběh, na kterém už tvůrci mohli stavět. Díky tomu vám jenom dva uteče mnohem rychleji.
Tak se dej pipku. To sorry, Jája a Mája jsou mý holky. Tady vám neporoste ani šník.